premiér Babiš navštívil Zlínský kraj, první bod programu je Baťův kanál v Petrově. Baťa je začal stavit už v roce 1934. Právě jsme na loďce. Počkej, jak to se neřekl nějakou kravku. Dejte to ještě jednou, musíte mi opravit. Ale zase, aby z toho nebyli jako v motýle. Tak jsme na loďce, jak je vidno, na Baťovém kanálu. A musím říct, že jsem nadšený, protože jsem vůbec netušil, že něco takového existuje a vlastně jenom to potvrzuje, že Baťa byl genius. A on postavil ten kanál na přebravu lignitu do svých závodů. To jsme objevili tady hlavně starostové okolních obcí a my jsme vlastně začínali v obci Petrov, kde nic nebylo. A teď tady říkal kolega, že jsou to vlastně Benátky, že sem chodí turisti i z Rakouska, i z Německa, naši. 90 tisíc lidí sem přijde za rok a my jsme sem přišli proto, aby jsme postrčili nebo zrealizovali projekt, který je na stole od roku 2000 a to je prodloužení toho kanálu do Hodonína. My vlastně půjdeme tady z jižní části Petrova do Skalice a do Hlohatce, kde je chystá plavební komora, která umožní napojení Baťova kanálu zpátky na řeku Moravu. A potom by se to mělo prodloužit o dalších 8 km do Kroměříže. A je to pecka, protože samozřejmě to ještě více atraktivní tu lokalitu. My se snažíme ambice naplňovat a budeme právě plavební komoru v Hlohatci realizovat. Předpoklad je příští rok, kdybychom chtěli začít práce realizovat a dokončit bychom je chtěli v květnu před sezónou v roce 2023. No a potom jsme byli v Otrokovicích na obchvatu, takže jsme se akorát dozvěděli, že obchvat Otrokovic 3 km staví 3 roky, takže my tady musíme se na to podívat, aby jsme to zrychlili, není možné tak dlouho s tím čekat. Potom jsme byli v Brně, tam jsme navštívili projekt, vlastně novou investici, téměř 2 miliardy korun, která centralizuje 6 stavidel na hlavním nádraží v Brně. Je to i z hlediska ekonomického, ale hlavně bezpečnosti. Tohle už je obec Přísnotice. Mají tady projekt Pomůže hospodaření se srážkovou vodou. Tam mají skvělého starostu, který má plno energie a který zrealizoval ten projekt. Přísnotice je udržení vody ve městě nebo v obci, jak ideálně využít vodu, která když už jednou zaprší, tak je potřeba ji tady zadržet, tady prší strašně málo. Takže my to podporujeme desítky podobných projektů z naší takzvané velké dešťovky. Právě pro ty malé obce jim nabízíme vysokou dotaci na to, aby si prostě mohli pořídit to, co třeba si pořídil v Přísnoticích pan starosta, tedy podzemní nádrž na vodu, 15 kubíkovou, 15 000 litrů. Navíc je tam takový rozliv povrchový, to znamená, když hodně zaprší, naplní to do nádrž, to, co už jde přes, tak naplní vlastně jakýsi takový rozliv v obci. Byli jsme se podívat v Obelisku a i tady vlastně lokalita Pastvisko, což je národní přírodní rezervace, tady vidíme nádherné ukázky, jak udržet vodu v přírodě. Prostě jsou tady umělé tůně, je tady prostě víc motýlů, je tady víc hmyzu, je tady víc ptáků. A tak je to úžasné. No. Celý den jsme hledali motýla. Jedného jsem potkal a tady je expert na motýle a ten vám všechno řekne. Potkali jsme motýla babočku bodlákovou, což je takový středně vzácný, ne moc, ale takový středně vzácný, středně hojný motýl. Celý den jsme tě hledali. Jde po vás. No a pan ministr zadal, že máme nějakýho motýla najít, tak jsme ho udělali. To je tam, ona něco tam papá. To muselo dát tréninku, ale...